všeho chuť zbrané přípravy a také nejrůznější prvky branosti byly k vidění ve středu 20. dubna 2022 v areálu Městské sportovní haly, kde se uskutečnil už třetí ročník brané soutěže žáků 8. tříd základních škol o putovní pohár osvobození. Spolu s městem Havířov jej pořádali Československá obec regionářská a Svaz protifašistických bojovníků. Soutěžilo celkem 17 družstev z 9 základních škol, z toho jedna z Orlové. Soutěž zajišťovali respektive všechna její stanoviště příslušníci 53. pluku průzkumu a elektronického boje z Opavy. Soutěžní disciplíny byly různé, byly zaměřeny na všestrannost a jednotlivá družstva musela prokázat znalosti z různých oborů vojenské činnosti. Soutěžilo se v chemických zdatnostech, v testech, poznávala se technika, střílelo se ze vzduchovky, luku či laserem a také ve fyzické připravenosti podlézání překážek. Nechyběla zdravověda, práce se zraněnými, záchrana jejich životů. V letošním třetím ročníku braného závodu o putovní pohár osvobození si nejlépe vedli žáci ze základní školy generála Svobody. Za nimi se umístilo družstvo číslo 2 ze základní školy Půjmanová a třetí skončilo rovněž druhé družstvo ze základní školy Marie Kudeříkové.